Kolik času trávíte na sociálních sítích? Já extrémně hodně, ale dejte mi vědět do komentářů, kolik času trávíte na sociálních sítích vy? 5 hodin, 37 minut, nejčastěji Instagram. 8 hodin, 15 minut. Průměrně 5-6 hodin. 4-5 hodin. 6 hodin a 30 minut. Instagram mám denní průměr 2 hodiny 41. Jak jsme se dostali do tohohle bodu? Byly telefony vytvořeny kvůli tomu, abychom na nich trávili tolik času? A proč jsou dnes sociální sítě stále větším problémem? Pojďme se vrátit zpátky na začátek. Když Steve Jobs představil první iPhone, cílem telefonu nemělo být, že na nich budeme závislí, ale naopak nám měli usnadnit život. Měli nám zjednodušit poslouchání hudby nebo telefonování s přáteli. Za posledních 12 let ale sociální sítě nabraly neuvěřitelnou popularitu a rostou raketovou rychlostí. Dnes 3,6 miliard lidí užívá každý den sociální sítě a pokud to bude pokračovat stejným tempem, v roce 2025 by to mohlo být ještě o další miliardu více. Stále také roste počet hodin, kolik denně trávíme na sociálních sítích. V roce 2017 to byly přibližně 2 hodiny denně. Dnes je to více než dvojnásobek a většina lidí na mobilu stráví 5 a více hodin denně. Psychologové a terapeutové zaznamenávají masivní nárůst depresí a závislosti, protože téměř každou sekundu, kdy jsme sami, trávíme na sociálních sítích. Před pár týdny jsem se zeptal sám sebe, co ztrácíme tím, že trávíme tolik času na sociálních sítích, takže já jsem se rozhodl pro celkem drastický řešení. Tak jak jste slyšeli ve voiceoveru, tak mě čeká týden bez sociálních sítí. To znamená žádný Instagram, žádný YouTube, žádný Messenger, ani nic podobného. Dám si týden totální odpočinek a uvidíme, co se stane. Ale to není úplně všechno. Když to řeknu z pohledu umělce, tak to dostává docela na frak. Teďka jako víš asi, o čem se bavím. Narážím teďka na tu koronu. Zrušily se koncerty, což je asi největší příjem umělců v České republice. Čím díl to bude, tím už se nám bude dařit. Potom přestanou být peníze na nové filmy, novou hudební tvorbu. Možná, že se brzo dostaneme k tady tomuto stavu, ve kterým budeš ty týden a možná to nebude na týden, ale na dlouhý měsíce. Ano, správně jste pochopili a posunu to do ještě většího extrému. Nejenom, že nebudu na sociálních sítích, ale zároveň se celý týden nebudu dívat na žádný filmy a neposlouchat žádnou hudbu. To znamená, že jsem smazal i Spotify, na kterém jsem extrémně závislý, jak tam poslouchám ať už hudbu nebo podcasty. Takže to bude hodně hard, ale říkám, když už děláme podobný challenge, pojďme to dostat do pořádného extrému a posunout to tam, kam to ještě nikdo jiný neposunul. Jedna z prvních věcí, kterou jdu dělat, protože nemám co dělat, nemůžu sedět s klukama v obýváku a psát si na Instagramu s někým, nebo sledovat Instagram a tak dále, takže a myslíš, že tě můžu poprosit? Můžu, že by tu přijel nějakou vodu? Chci to psi? Třeba. Máme uklizenou celou garáž. Jamie už je venku, jsme tady ještě s Fílou. A co jsme si řekli? Nemám co dělat, nemůžu nic natáčet. Takže jdeme si teďka zahrát Pinches. Fíle, ty jsi rozčílený. Jo, protože to nechceš vypnout. Já si s tebou chtěl normálně zahrát. Fíle, jsi to stál do stresu. Víš, že tě zmlátím, kámo. Já to chápu.
Ok, hele, mám zase u první den, je asi 8 večer nebo 9 a my máme s Betou dotočený videa, takže první den musím říct, že byl pro mě dost easy, ani jsem na mobilu moc být nemusel, protože jsme dneska točili 5 videí na Betu. Točili jsme intro, prostřeno a 3 díly, kdo to byl. Takže mobil nebyl potřeba, já se jdu teďka s Nenem projít do obchodu a potom si už půjdu pomalu lehnout a půjdu spát, protože jsem dneska stejně úplně mrtvej. Takže zítra vás vemu na náš další den, máme další natáčecí den s Betou a budem zítra pokračovat. Tak zatím dobrou. Den číslo 3, to znamená 72 hodin bez telefonu. Dneska je plán jasný. Jamal točí prostřeno, já ho natáčím, takže jdu za Jamalem, jdu natáčet prostřeno na Betu, no a potom odpoledne se hraje zase zpátky fotbal. Premier League je zpátky, to je jediná věc, kterou nemůžu dát pryč. Arsenal hned první zápas, Jamal fandí Arsenal, by the way. Chudák tohle, no vidíš, už brečí. Jsem řekl, že fandí Arsenal, podívejte se na to. Já jdu natáčet Jamala, pak se zase uvidíme dál, až budou hrát kluci z Arsenalu. Tak, prostředno máme dokončený, už jsem tady prakticky sám, ale jestli si říkáte, jak asi tak vypadá Beta House v momentě, kdy se dokončí prostředno, že tady asi je bordel, tak trošku. První den, totálně zabitý, protože jsme točili 5 videí za ten den. Včera jsme si setočili jenom 2 videa, už to zabralo velkou část dne, to znamená, já jsem došel domů asi v 5. A pak už jsme dávali nějaký chill, kecali jsme s klukama v obýváku. Vím, že dneska to ještě bude v klidu, protože hraje se Premier League, že jo, takže tam prostě ta zábava vždycky je. No a potom zítra jedeme do Bratislavy, ale myslím si, že ten největší problém začne od pondělí do čtvrtka. To bude trošku jako větší nářez, no. Ahoj, je neděle. Poslední natáčecí den s Betou a brutálně nekřesťanský čas. My za nějakých pár minut budeme vycházet a jedeme směr Bratislava, kde budeme natáčet milionáře. Už sedíme v vlaku, samozřejmě nemůžu poslouchat ani písničky a budu muset poslouchat tyhle joudy celou cestu. Máme další den ráno a já si teďka akorát uklízím pokoj, protože chci natáčet room tour a chci trochu ukázat, jak vypadá můj pokoj a zároveň vysvětlit, proč tady některé věci mám, proč tady některé věci nemám a jak je tady mám a tak dále. Akorát za mnou došel Jamal, protože už je pondělí ráno, kluci za chvilku odjíždí pryč a udělal mi snídaní. Takže jdem dolů, jdem se nasnídat a i takhle to může vypadat bez sociální sítí, to je ta příjemnější část. Oh yeah. Zlevíš, jo? Děkuju moc, kluci. Pojdička, není zač. Jdem babat. Měl jsem hlavně čas sám na sebe. Chodil jsem se projít do přírody, načerpat nějaký nový myšlenky, měl jsem více času jít zaběhat a mít taky trochu pohybu. No a zároveň jsem si mohl i číst, což je jedna z věcí, která mě extrémně baví, ale často si na čtení neudělám čas, takže zkrátka mohl jsem aspoň na chvíli se vypojit z toho klasického světa a upřímně mi to ani nějak extra nechybělo. OK, tak to máme za sebou. Byl jsem týden bez sociálních sítí, to znamená žádný Instagram, YouTube, Twitter, Messenger a zároveň jsem si k tomu přidal i Spotify. To znamená, že kromě toho, že jsem nechtěl používat sociální sítě, tak jsem celý týden neposlouchal ani písničky a nedíval se na žádný filmy, abych to dostal do úplně ještě většího extrému, než jenom co jsem viděl na netu, že se dělali čistě sociální sítě. Čtvrtek 10. září jsem začínal, hodina a půl, pátek, hodina 20, sobota, máme tady hodinu a půl, pondělí, 3,5 hodiny, úterý, reálně jsem tam strávil nějaký asi 4 hodiny na telefonu, což je docela dost. Středa, 4 hodiny. No a dneska úplný extrém, protože vidíme tady, že 10,5 hodiny reálný čas, z toho 10 hodin úschovná,
máme tady ulož to, jo, reálně jsem prostě strávil nějakou půl hodinku dneska na telefonu. Mohl jsem prostě vyjít ven do přírody, číst si, bylo hezký počasí, takže to byla jedna z věcí, která určitě byla pro mě dost důležitá a chci si ji udržet i dál. Další věc, běhání. Nedokážu se vždycky dokopat ráno, primárně ráno, vstát a jít běhat. Uvědomil jsem si, kolik času jsem trávil úplně jinýma věcma. Na jednu stranu, hodně mi pomohlo, že jsme točili betu, to jako extrémně, protože byl jsem s klukama, pořád jsme měli co dělat, pořád jsme řešili videa, bavili jsme se spolu. Určitě nechci jít do takového extrému, v jakém jsem to měl teďka. Chci i do budoucna aplikovat podobné pauzy. To znamená, že den, dva Instagram vypnu, anebo i když ho nevypnu úplně na celý den, tak doufám a myslím si, nebudu na něm už trávit tolik času. Minimálně v to doufám, že na tom nebudu trávit tolik času a zjistil jsem totiž, že mám extrémně moc času, nebo měl bych, kdybych to netrávil na tom telefonu. Takže ten point toho celého je, výsledkem toho času by mohly být mnohem pravidelnější videa, protože i na mém YouTube jste si všimli, že nejsem úplně tak extra pravidelně, nebo nevydávám tak extra pravidelně, jak bych úplně chtěl. Tahle challenge, víc než samotný video, který doufám, že bude super a doufám, že se vám líbilo. Pro dnešek je to všechno, dejte like, pokud se vám video líbilo, sledujte mě na Instagramu, určitě tady dejte odběr. Budu rád, když mě budete podporovat i v dalších videích a klidně do komentářů napište jednak, kolik času trávíte vy na sociálních sítích. A druhá věc, jaký video bych měl natočit příště. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase u nějakého dalšího videa. Zatím ahoj!